Opakování učiva, strana 3, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Tak jdeme na to. 8 minus 2, rovná se? Ano, 6. 18 minus 12. Tak to už znám. Já tady vidím ten příklad. 8 minus 2, to je 6. A protože tady je desítka, tady desítka, tak je to úplně stejné. 18 minus 12 rovná se také 6. Ale pozor, 18 minus 2, tady desítka není. Sice tady příklad. 8 minus 2 rovná se 6 je, ale tuhle desítku nesmím zapomenout. 18 minus 2 rovná se 16. Bezvadný. 9 minus 7, 2. 19 minus 17, ano, správně, také 2, ale pozor. 19 minus 7, 12. Ty další zkuste a jestli to někdo pochopil, tak já vás trošku vyzkouším. Třeba 17 minus 4. Kolik to je? Šmíte? Ano, vidíte tady. 7 minus 4, to víte, že jsou 3, ale pozor, nezapomenete na desítku, protože 17 minus 4 rovná se 13. Další příklad. 14 minus 13, zvládnete to? 4 minus 3 rovná se 1, ale protože to je 14 minus 13, desítky jsou obě, takže to je stejné jako ten příklad 4 minus 3. Pochopili? Tak dejte pozor, abyste to správně ve sloupečcích vypočítali.